Přátelé, rok se s rokem sešel. Jdeme na to. Teda ještě ne. Jdem se mrknout do sklepa. Tak. Po roce se jdem mrknout, v jakém stavu je kolo. Tak. Je tomu opravdu tak, rok bylo kolo zavřený tady ve sklepě a za týden vyrážíme. Wow. Je to tady. Je to tady. Rok si byl zavřený ve sklepě. Ahoj můj starý bratr. Hele, pár informací se povíme. V podstatě, kdybyste se podívali na to video z minulého roku, jak jsem dával to informační video, tak se nic nezměnilo. Krom toho, že jsem si nepořídil nový sedlo, ale pořídil jsem si jiné věci. O tom si povíme ale zítra. Přátelé, to je normálně nostalgie. Ono, když ho člověk rok nevidí, tak je to pro něj pak úplně takový jiný zážitek, zase když ho vidí. Ahoj. Wow. Jak jsem říkal, můj aktuální plán je vytáhnout to nahoru, podívat se, v jakém je to stavu, nějak to vyčistit, nějak to promažu a tak. Uvidíme se zítra. Tak, přátelé, já vás vítám u druhého dne. Aktuálně jdu z obchodu a byl jsem v Alza Boxu, protože včera mě napadlo si pořídit švýcarský nožík, tak jsem si pořídil švýcarský nožík. A úplně na začátek, když tak vidím tu kameru, tak si říkám, že bych chtěl poděkovat tady kolegovi za to, že mě tak jako nepřímo dokopal k tomu si pořídit tu ochranu proti větru na mikrofon. A kolegovi Santinelovi bych chtěl poděkovat, tehdy mi psal, jaký typ používá on, tak jsem si pořídil stejný, takže taky dík. Ale uvidíme za jízdy pak, jaký to bude. Ale mělo by to být určitě lepší, než to bylo. A vrhneme se na to kolo. Jediný, co asi tak nějak budu dělat, včera jsem to čistil, tak nějak rozebíral, čistil postupně. Dneska to ještě tak nějak promažu, dám tam nový špalky, poladím trošku brzdu, možná přehazovačky a asi na to prdím. Myslím, že to bude všechno. Jinak pár informací o tom, co vlastně, co a jak. Jak jsem říkal včera, když se podíváte na to video z minulého roku, je to v podstatě úplně to samé. Chtěl jsem udělat něco většího, aby to bylo jako zajímavější do videa, ale pak jsem to všechno smet ze stolu a řekl jsem si, že na to kašlu. Udělám to tak, jak to mám rád a tak, jak mě to baví. Takže se zase budu bezmyšlenkovitě, bezcílně toulat někde. Nevím kde. Měl bych vyrazit za týden. Kam? Hele, jak po minulý rok, nevím. A nechám to prostě, budeme to řešit každý druhý den. Stejně tak, kdybyste měli nějaký tip, tak klidně napište, kam bychom se mohli jako teoreticky vydat. Já neříkám, že se tím budu řídit, udělám si to po svým, jak se tak znám. Tak kdybyste měli nějaký tip, aspoň nějakým směrem nahoru, dolů, doprava, doleva, sever, jih, východ, západ, klidně mi dejte vědět. Nicméně v podstatě týden před odjezdem a já nevím, kam pojedu. Necháme to řešit Kubu v budoucnosti. Na jak dlouho? Hele, mám asi tak 14 dnů, ale jestli pojedu na den, na dva. Mé cesty necyklistické jsou nevyzpytatelné. A jelikož jsem lempl na tom kole, jak sami víte, tak se může stát všechno. Nevím, kolik ujedu, nechám to prostě osudu. Takže můžu jet na den, na dva, můžu jet na 14 dnů, uvidím. Já mám celkem těžký baťoch a jak držím tu kameru, tak mi to dost vadí, jako. Nevadí. Ale teď zrovna docela fouká. Jsem zvědavý, jak to bude znít na té kameře. Přesuneme se ale teda ke kolu, co jsem nového pořídil. V první řadě je to konečně nový ten košík na láhev.
nebo držák na láhev, já nevím, jak se to jmenuje. Já potřebuji mít na 1,5 litrovou flašku ten košík, takže jsem celou dobu používal ten můj rozbitej. Tu flašku jsem si tam přidělával gumicukem. Ještě tadyhle hovadina se mi jak se rozbila. Takže jsem to musel přidělat gumicukem. Gumicuk. Nejlepší věc. Vždycky mít sebou gumicuk. Nejlepší věc. Minulý rok jsem si říkal, že si pořídím nový tadyhle ten držák na lahve. Že tohle to je hrozný. Tak jsem si ho nepořídil a je to stále hrozný. Jo, gumicuky. To je ráj. A nebylo to moc jako v pohodě řešení. Takže jsem nějakou shodou okolností objevil tohle a to zatím vypadá, že by mohlo fungovat. Další věc. Konečně taky po dlouhé době jsem si pořídil můj oblíbený VAR 2 vaříček. To je vařič, který jsem měl kdysi dávno, pak jsem ho někde ztratil, nevím, takže už jsme ho sebou netahali, ani to nebylo jako potřeba. Takže tentokrát si ho vezmu, jestli to využijem nebo ne, nevím, uvidíme. Jak říkám, já neplánuju, ono to nějak dopadne. Další věc. A upřímně to je celkem zásadní věc. Nový pláště. Já minulý rok jsem si pořídil ty Michelinky, já nevím, jak se to jmenovalo, Michelin Country Dry něco. A během té minulé cesty, během toho minulého toulání se na kole, jsem měl 3 defekty. A já jsem si říkal, to už není možný. Já jsem si pak uvědomil, že není plášť jako plášť a tenhle ten plášť, tyhle ty pláště, ty Michelinky byly hrozně tenoulinký. Nebo jsou hrozně tenoulinký, hrozně lehký a tu váhu toho kola prostě nedávají. Já jsem se nějakým způsobem bavil s dalším kolegou zde na YouTube a to je člověk, který má na ježdíno hromady, jo. On strašně, ten má jako zkušenosti na tom kole a ten mi psal, že využívá pláště Schwalbe. Nevím, jestli se to tak vyslovuje, to je jedno. A že s nima nikdy neměl žádný problém. Teď prý přesedlal na Continentály, taky žádný problém. Tak jsem rozjel styl Google a googloval, zjistil jsem, že velká většina jako cyklocestovatelů tyhle ty pláště Schwalbe používá. Tak jsem si řekl, že je musím mít. Pořídil jsem si teda tenhle ten typ, jmenuje se to Schwalbe Marathon Plus Tour, nebo nevím, nemám to v hlavě. Pomineme-li, že to má nějakou tu ochranu proti defektu, hele, na to se spolíhat nebudu. Ale už jen pocitově je hrozně znát, ten jeden plášť Schwalbe je těžší než oba pláště Michelinkový. Takže logicky je tam víc materiálů, jsou kvalitnější, pevnější, jsou těžší, ale na tom by se nemělo šetřit. Já stejně tahám sebou karaviny, takže to kolo bude stejně těžký jak blázen. Uvidíme, jaký to bude pak na cestě. Myslím si ale, že by to mělo být určitě lepší, než to bylo doteď. Takže ještě jednou děkuju za tip. Díky. A poslední věc, o který asi budu mluvit, protože už je mi vedro, bolí mě rameno a potřebuji ten nákup donést domů. Je nová brašna. Ano, přátelé, pořídil jsem si novou brašnu, novou přední brašnu, novou brašnu na řídítka a tím pádem mám komplet Ortlieb. Proč? Hele, proč jsem si pořídil ty Ortlieby vzadu, o tom jsem udělal tehdy video. Dřív jsem používal ty arzenály, jsou to skvělý brašny, ale jakmile vám jako prší víc jak den, 2 dny, 3 dny prší, tak to nezvládají. Byť tam mají tu pláštěnku, tak ani s tou to nezvládají. Ta pláštěnka je spíš takový placebo mi přijde. Doteď mi ale zůstal arzenálovský přední baťoch a já jsem nad tím tak přemýšlel. Já nevím jak vy, ale já všechno důležitý, prostě ty nejdůležitější věci, co mám sebou, nosím v té přední brašně. Od dokladů, prachů, telefon, kamery, věci a já nevím, prostě všechno nejdůležitější, kdybych někde přišel okolo, tak tu brašnu přední musím mít stále u sebe. Tam je to prostě to nejdůležitější. A xkrát se mi stalo, že když pršelo 1 den, 2 dny, nebo třeba nedej bože 3 dny, tak to byl děs. Vevnitř všechno mokrý. Párkrát se mi stalo, že jsme normálně sušili peníze, mapy, všechno promočený. Já tam teda vozím v tom takovou brašnu na kameru, která je jako opravdu nepromokavá, jakože opravdu. Ale to si myslím, že není jako dlouhodobý řešení, protože ta tam zabírá celý vnitřek a je to prostě takový. Řekl jsem si, nastal čas, já si pořídím i ten Ortlieb dopředu. K tomu ale je důležitý si taky pořídit držák ke kolu, který vám ten baťoch bude držet, protože ten se prodává zvlášť, protože Ortlieb
má spoustu typů těchto držáků. Já si pořídil s klíčkem. A další věc, za 450 korun jsem si dokoupil tyhle ty dvě plastové hovadiny. Musím vyměnit ruku, protože kdo používá na ten přední baťoch nějaký a potřebuje si tam přidat přední světlo, tak ví, že to je docela problém. Já jsem to tehdy řešil, když už jsem potřeboval, nepotřeboval jsem to zas tak často, ale když už jsem potřeboval, tak jsem si sundal tu brašnu, nasadil světlo na řídítka a jel jsem takhle. Není to taky dobrý řešení. Ortlieb to má zmáklý tím způsobem, že prodává tyhle ty dvě hovadiny, tyhle dvě plastové kraviny za 450 korun, který vám v podstatě by měly prodloužit řídítka a na to si to světlo můžete dát. Jsem na to zvědavej, jaký to všechno bude, o tom si povíme a to si ukážeme, až vyrazím. Do té doby to testovat nebudu. Takže oficiálně, aktuálně mám brašny dražší než celý kolo. Taky dobrý. No, tímhle to utneme, přátelé, je mi vedro. Jdu s nákupem domů. Buďte na příjmu. Mějte se krásně. A brzy. Ahoj.